Dobré odpoledne. Vítáme vás na kulatém stolu, kterým bychom chtěli zahájit veřejnou konzultaci nad materiálem, který jsme připravili k revizi rámcových vzdělávacích programů pro základní školu speciální. Já se jmenuji Matěj Bulant a mám celou revizi jako koordinátor na starosti. Jak vidíte, ve studiu máme řadu milých hostů, tak dovolte, abych je postupně představil. Začnu po mé levici, pan doktor Petr Hanák, ředitel mateřské školy speciální, základní školy speciální a praktické školy Ipsenka Brno. Dobrý den. Budu pokračovat. Paní profesorka Miroslava Bartoňová, profesorka Univerzity Karlovy. A oba dva tedy mí milí hosté po levé straně byli součástí pracovní skupiny, která se podílela na přípravě koncepce. Budu pokračovat, máme tady i milé kolegy z ministerstva, magistra Ivana Blašková, vedoucí oddělení týmu speciálního vzdělávání a školských poradenských zařízení. Pak je tady moje milá kolegyňka Renata Votavová, doktorka, vedoucí oddělení společného vzdělávání. A posledním hostem pan magistr Jan Jiterský, vedoucí oddělení kurikula MŠMT. Já bych vás teďka v krátkosti seznámil se základními body našeho programu a tím, co nás bude dneska během těch několika minut nebo desítek minut čekat. Já bych vás v tom úvodním bloku seznámil, řekněme, s takovým tím zastřešením, které v rámci Národního pedagogického institutu pro tvorbu jednotlivých rámcových vzdělávacích programů máme připraveno, jakým způsobem jednotlivé věci koordinujeme, tak, abyste měli nějaký širší kontext, včetně, řekněme, nějakého načasování těch jednotlivých revizí v rámci nadcházejících let. Pak by přišla část, kde kolegové z ministerstva by nás seznámili s tím, jaké bylo zadání pro tu koncepci a pro tu následnou revizi a v několika bodech nám toto zadání zhrnuli. No a pak přijde ta klíčová věc a to je představení té samotné koncepce, tím nás provede Renata. Tak pojďme se do toho vrhnout. Tak co se týká samotné přípravy těch jednotlivých rámcových vzdělávacích programů, tak určitě jste v médiích zaznamenali, že v tuto chvíli jsme, řekněme, v takové té finální části také před veřejnou konzultací v případě předškolního vzdělávání a základního vzdělávání, kdy předpokládáme, že v druhé polovině března by jsme spustili veřejnou konzultaci, v rámci které bychom nicméně už nepředstavovali koncepci, jako v tomto případě, ale už řekněme nějakou první verzi rámcových vzdělávacích programů, tak jak po té řadě měsíců a jednání vznikly ty dvě RVP v rámci Národního pedagogického institutu. Součástí té velké revize jsou nejenom mateřské školy, základní školy, ale i střední školy. Tam aktuálně probíhá, řekněme, taková přípravná fáze, které říkáme inovace oborové soustavy. A tam v podstatě je klíčovým takovým prvkem to, aby jsme se znovu podívali na to, jak aktuálně vypadá celý ten systém středních škol, těch jednotlivých oborů a v rámci pracovních platform, kde se setkávají odborníci jak ze škol, zaměstnavatelé, ale i další nějaký aktéři, projednáváme, jak by měla vypadat do budoucna ta nová soustava oborů tak, aby jako lépe korespondovala a reflektovala potřeby měnícího se trhu práce a všech těch změn, které nás provázejí. Tato fáze bude teďka kulminovat v nadcházících měsících a předpokládáme, že někdy v květnu, v červnu bychom se vrhli do přípravy rámcových vzdělávacích programů pro střední školy, to znamená celém tom spektru od gymnázií, liceí, maturitních oborů až po učňovské obory. A součástí tady tohoto velkého zastřešení je i to téma, které budeme řešit dneska. Základní školy speciální. Jak vidíte, co jsme se pokusili nějakým způsobem
připravit tak, aby i pro uživatele rámcových vzdělávacích programů, to znamená primárně pro školy, jsme byli co nejvíce transparentní a co nejvíce nějakým způsobem návodní v tom, jak jsme ty jednotlivé výstupy připravili, tak jsme udělali jednotný informační systém. V rámci informačního systému budeme chtít nejenom prezentovat to samotné RVP, to znamená tu závaznou část, kterou musí jednotlivé školy přepracovat do svých školních vzdělávacích programů, ale myslím, že jako velkou přidanou hodnotou i díky tomu, že to je informační systém, bude metodická podpora, která bude jednotlivé tyhle ty části toho rámcového vzdělávacího programu doprovázet a měla by školám umožnit lépe pracovat s tím samotným dokumentem a s tím samotným zadáním. A tam plánujeme v rámci následujících let připravit celou řadu podpory nebo podpor směrem k těm jednotlivým rámcovým vzdělávacím programům. Jedním z nich, a kolegyně se o tom bude zmiňovat, jsou i modelové školní vzdělávací programy, což by měl být takový jako nástroj k tomu, aby v případě, že školy, které nebudou mít úplně zájem využít té svobody a té možnosti, kterou školy v rámci dvoustupního kurikula v tuto chvíli mají, mohly čerpat nějakou inspiraci nebo podklady právě z těch modelových školních vzdělávacích programů. Tak to bylo jenom takové shrnutí k tomu, co se děje, co se plánuje a co bude probíhat v rámci těch jednotlivých revizí celého toho vesmíru RVP. A nyní již pojďme na samotné téma, ke kterému jsme se dneska sešli. Tak pojďme se prosím přesunout k tomu, co jsme to měli v rámci Národního pedagogického institutu připravit, co rámovalo koncepci a jak vlastně ministerstvo se na celou revizi této části našeho systému dívá. Dobrý den, vážené dámy. Vážení pánové, já vás také zdravím tady z prostor Národního pedagogického institutu. Nebojte, nebudu mluvit dlouho a nebudu vlastně předjímat to, o čem kolegové budou mluvit podrobně. Já bych pouze chtěla říct, že v rámci toho systému revizí bere ministerstvo školství i revizi základní rámcového vzdělávacího programu základní školy speciální, ať už první nebo druhý díl, velmi vážně. Naprosto naroveň ostatních vzdělávacích programů rámcových, a to i přesto, že se jedná o menší segment škol, u nás nějakých 300 plus minus, někde to jsou pouze jenom třídy, nejsou to ani celé školy, které mají tento vzdělávací obor. Ale nicméně i to zadání, které ministerstvo dalo Národnímu pedagogickému institutu, tak vycházelo jednak ze strategie vzdělávací politiky 2030+. Revize tohoto rámcového vzdělávacího programu byla propsána i do dlouhodobého záměru na léta 23 až 27, který byl schválen vládou na konci minulého roku. A samozřejmě, co je stěžejní, vychází z toho zadání, které bylo pro tu revizi rámcového vzdělávacího programu základního vzdělávání. Co je určitě důležité říct, že sice vychází z tohoto zadání, ale maximálně v něm budou zohledněny odlišnosti žáků, kteří se vzdělávají ve vzdělávacím oboru základní školy speciální, to znamená míra jejich zdravotního postižení a jeho výrazného dopadu do vzdělávání. Takže i obsahy, o kterých tady bude řeč, i samozřejmě samotné klíčové kompetence, i budou samozřejmě přizpůsobeny těmto žákům. Ale třeba to, co se týká uzlových bodů, tak budou totožné jako s tím rámcovým vzdělávacím programem základního vzdělávání, to znamená v 6. a 10. ročníku a tak dále. Proč jsme se tady sešli?
Nechceme, aby vznikalo něco od stolu, ať už je to stůl ministerstva nebo stůl Národního pedagogického institutu. Ale chceme, aby tento dokument, který nebyl od roku 2008 nějak revidován, prošel aktualizací společně s vámi za vaší účasti, protože vy dnes a denně se s těmito žáky potkáváte, podporujete je ve vzdělávání, v jejich osobnostním rozvoji, v osvojování klíčových kompetencích a za to vám patří určitě dík, ale ještě větší dík bude, pokud nám pomůžete tento rámcový vzdělávací program aktualizovat na současnou dobu, která přináší mnohé změny i pro žáky vašich škol vzdělávající se v tomto oboru. To je za mě všechno. Předám ještě slovo kolegovi, vedoucímu oddělení curricula z Ministerstva školství, a který má na starosti revizi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání k doplnění. Dobrý den i ode mě, děkuji za předané slovo. Já jenom stručně doplním věc, která sice je v delším časovém horizontu, ale určitě s ní plánujeme a počítáme s ní, a to je podpora škol při zavádění revidovaného RVP pro speciální školy. Jedná se o přípravu učebních opor, tak jak plánujeme připravit učební opory, učebnice, metodiky, případně ověřovací úlohy pro základní školy, předškolní vzdělávání, tak i pro školy speciální bychom chtěli připravit podle modelových školních vzdělávacích programů kompletní metodickou podporu, která bude volně ke stažení a k dispozici všem, kteří o to budou stát. Nejedná se o státní učebnice, ale jedná se o podporu školám, které o tu podporu budou mít zájem. Z mé strany asi všechno, případně odpovím na nějaké dotazy. Tak moc děkujeme a pojďme se nyní seznámit s tou samotnou koncepcí. Renato, prosím. Děkuji za slovo. Blížíme se teda k té hlavní části, k té hlavní náplni kulatého stolu. Budeme společně procházet návrh koncepce, který vznikl v NPIČR, a vy, účastníci našeho kulatého stolu, budete mít možnost vstupovat do diskuze se svými připomínkami, návrhy na doplnění. Než postoupíme k představení vlastní koncepce, dovolíme si vám představit ten úkol, který řeší revize základní školy speciální v rámci NPIČR s větší perspektivou. Teď společně sledujeme slide, který připomíná výsledky úkolu za rok 2022. Jenom bych chtěla připomenout, že to, co si dnes budeme představovat, není věc, která byla zpracována v období loňského roku, ale vychází z dat, která jsme s pomocí MŠMT sbírali v roce 2022 mezi vámi, mezi řediteli a učiteli základních škol speciálních. Ještě připomínám věc, která je vám také důvěrně známá. Poprosím zároveň paní kolegyni, aby do chatu vám zaslala link na webovou stránku, která všechny ty informace, které my si společně zde budeme říkat, tak zprostředkovává, a tato webová stránka zprostředkovává i ty výstupy úkolu, který řešil revizi základní školy speciální v roce 2022. Pojďme se posunout o rok dál, do roku 2023. V roce 2023 jsme si dovolili navázat právě na výsledky dotazníkového šetření z roku 2022 a NPIČR zpracoval návrh koncepce změny rámcového vzdělávacího programu základní školy speciální. Děkuji paní magistře Blaškové, která upozornila na to, že tuhle koncepci bylo nezbytné zpracovat, protože pro rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání je dané zadání změny kurikula RVP základního vzdělávání pro obor základní škola speciální konkrétní zadání připraveno nebylo. A tudíž bylo nezbytné, aby NPIČR zpracovalo nějaký plán, návrh, jak by se kurikulum mohlo měnit. Na tomto návrhu jsme pracovali v roce 2023, nepracovalo na nich MPI samotné, to je pochopitelné, ale pro tuto práci byla sestavena pracovní skupina. Pracovní skupina byla sestavena na
počátku roku 23 a jejími členy jsou ředitelé základních škol speciálních, kteří byli do této pracovní skupiny delegováni svými zřizovateli, kraji. Můžeme teda předpokládat, že jsou to aktivní školy, lídři vzdělávání žáků s mentálním postižením v jednotlivých krajích. Já si tady dovolím upřímně poděkovat všem ředitelům škol, kteří byli do pracovní skupiny a jsou do pracovní skupiny zapojeni. Mnozí z nich, jak jsem sledovala, lidi, kteří se připojovali do našeho kulatého stolu, tak mnozí jsou teď mezi námi, ale na té druhé straně obrazovky, takže dovolím si je tady pozdravit. A zároveň jsou mezi námi i dva z této pracovní skupiny tady v našem studiu a budou případně odpovídat na vaše dotazy, které se koncepce budou týkat. Takže tato pracovní skupina je sestavena kromě zástupců základních škol speciálních, také ze zástupců MŠMT, zástupce ČŠI a jsou do ní zapojeny i akademičtí pracovníci, kteří spolu s námi pracovali právě na tom návrhu koncepce změny rámcového vzdělávacího programu základní školy speciální. Už tady bylo řečeno, z čeho všeho koncepce vychází, kromě strategických materiálů MŠMT a dotazníkového šetření, se samozřejmě, a je to pochopitelné, hodně navazujeme na zadání revize základní školy a také na ten dokument revidovaný základní školy v tom stádiu, v kterém je ten dokument připraven. Ten dokument, o kterém tady společně budeme hovořit, se stane pak východiskem pro změnu kurikula, která bude probíhat v tomto roce a od harmonogramu té změny samozřejmě budeme hovořit později. A teď už vstupujeme opravdu do koncepce změny rámcového vzdělávacího programu pro základní školu speciální. Dovolíme si několik obecných informací na úvod, které tady už zazněly, ale přesto je nezbytné je zopakovat. Ty odlišnosti v zadání změny RVP základní školy speciální je tak, jak říkala paní kolegyně Blašková, především v tom, že individuální předpoklady žáků základní školy speciální jsou velmi specifické. My se jim v tom zadání změny kurikula velmi přizpůsobujeme, zohledňujeme je. A také je samozřejmě důležité říct, že naše koncepce nepokryla popis všech změn. V některých případech uvedla skutečnost, že je třeba ty věci ještě diskutovat a udělat další rozhodnutí, konečné rozhodnutí, které bude popisovat ten obsah revidovaného RVPZV. Ale už ten dokument, o kterém tady společně hovoříme, je zadáním pro práce, které začnou na změně kurikula v tomto kalendářním roce. Je dobré, aby zde ještě zaznělo, že tak, jak jsme zpracovávali dotazy z dotazníkového šetření, je zřejmé, že ta změna rámcového vzdělávacího programu nebude zásadní. Bude se jednat spíše o aktualizaci textu. Také je dobré říct, že ty změny v kurikulu budou opravdu navazovat na změny rámcového vzdělávacího programu pro základní školu speciální. Můžeme teda počítat s tím, že vznikne velmi útlý dokument, který bude popisovat jenom to, co školy budou zpracovávat ve svém školním vzdělávacím programu. Mnohé z částí stávajícího kurikula se přesune do metodické podpory. A chceme také říct, a to už tady bylo stanoveno, a je velmi důležité, aby to tady opakovaně zaznívalo, že pro vás budou vytvořeny modelové školní vzdělávací programy a zároveň se vznikem kurikula budou vznikat i nové učební materiály, které by podpořily implementaci revidovaného RVPZV ve školách. A postupujeme ke vzdělávacímu obsahu. Vzdělávací obsah vychází ze stávajícího kurikula základní školy speciální, ale samozřejmě v mnohem se bude přizpůsobovat změnám v RVP základní školy, ale jenom v těch tématech, kam nás pustí možnosti a předpoklady žáků základní školy speciální. Takže i v revidovaném RVPZV se budou objevovat vzdělávací obory, klíčové kompetence, průřezová témata a nově i gramotnosti. O tom, jak budou gramotnosti zakotveny do kurikula, o tom samozřejmě bude ještě pracovní skupina velmi diskutovat a je nám jasné, že gramotnosti budou zapracovány jenom v takové míře, v jaké je dokáží naplnit žáci se svými možnostmi. Důležité také je, že společný základ, který je vytvořený a definovaný v ZV a je povinný pro všechny žáky, tak pro žáky základní školy speciální nebude povinný, protože ten vzdělávací obsah nebude naplnitelný všemi žáky. Stejně jako v RVPZV předpokládáme, že vzdělávací obsah stávajícího kurikula základní školy speciální bude redukován, ale na rozdíl od ZV předpokládáme, že učivo i nadále zůstane součástí vzdělávacího obsahu.
ten obsah bude koncipován tak, aby kladl důraz na trvalost a porozumění vzdělávacímu obsahu a také, aby byly ty jednotlivé výsledky učení hodně provázány s praktickými činnostmi, které pro žáky ve svém dopadu budou využitelné v jejich praktickém životě. Pojďme si dál popsat ty jednotlivé entity v RVP základní školy speciální, to znamená klíčové kompetence, gramotnosti a průřezová témata. V revidovaném kurikulu pro základní školu se nově objevují kompetence digitální, kompetence kulturní. Pracovní skupina v koncepci propisuje to, že zatímco digitální klíčovou kompetenci si dokážeme představit promítnutou do prvního dílu RVP základní školy speciální, v případě klíčové kulturní kompetence bude muset ještě proběhnout diskuze, jakým způsobem se tato klíčová kompetence propíše do RVP základní školy speciální. Stejně tak jsme popisovali už obsah gramotností, které rozhodně budou v RVP základní školy speciální zakotveny, ale ten způsob zakotvení bude samozřejmě možný až poté, co dobře zvážíme, jakým způsobem budou moct naši žáci gramotností dosahovat, pro jaký ročník budou stanoveny některé očekávané výsledky učení. A protože to je nová entita zařazená do RVP ZV, předpokládáme, že diskuze kolem obsahu gramotností bude diskuze, která nám zabere ještě náležitý čas do té doby, než se stane tou entitou tak, aby měla smysl v kurikulu žáků, kteří ve své většině mají závažné kognitivní znevýhodnění. V tématu průřezových témat jsme v koncepci zakotvili to, že budeme opět průřezová témata provazovat s velkým ohledem na kurikulum pro základní vzdělávání. Předpokládáme, že průřezová témata se vyskytnou v prvním díle, ve druhém díle dosud propsána nebyla a předpokládáme, že tato skutečnost zůstane zachována i v případě aktualizovanou RVP základní školy speciální. Je jasné, že k diskuzi je ještě možnost výběru průřezových témat, ale tahle diskuze nebyla v rámci koncepce ještě uzavřena. Teď bych poprosila Lenku, jestli tu máme dotaz k tomuhle tématu, abychom ho mohli zodpovědět. Ano, právě na průřezové témata se tady dotaz objevil a jedná se o dotaz, možná si ho částečně už odpověděl, ale myslím si, že tím, že se na to posluchači ptají, tak určitě asi by bylo dobré k tomu říct více. Proč i nadále v revidovaných rámcových vzdělávacích programech pro základní školu speciální v prvním díle ta průřezová témata zůstávají? Takže to je dotaz a budeme rádi asi za nějaké ještě větší vysvětlení. Petře, Mirko, já ten dotaz zodpovím, jestli mohu, protože je hodně koncepční. Ta revize rámcových vzdělávacích programů, tak jak ji tady představoval Matěj, je proces, který prostupuje rámcovým vzdělávacím programem předškolního, základního i středního vzdělávání. Ty entity, které tady popisujeme, průřezová témata, budou propsána do všech typů rámcových vzdělávacích programů. Ale samozřejmě ve formě a v podobě, která bude odpovídat potřebám a možnostem žáků toho daného kurikula. Z výsledků dotazníkového šetření, a ten se vztahoval i k průřezovým tématům, jsme neobjevili žádný zásadní rozpor mezi školami s tím, aby průřezová témata fungovaly i nadále. Proto jsme i nadále máme představu, že průřezová témata budou propsána do kurikula, ale ten způsob toho propsání je samozřejmě procesem, který budeme s pracovní skupinou dále velmi pečlivě zpracovávat. Můžu poprosit Matěje, jestli k tomu ještě má nějakou reakci, k tomu, jak průřezová témata mají fungovat napříč všemi kurikuly. Poprosím ho ještě možná o tenhle komentář, protože on sám nejlépe popíše to, jak průřezová témata prostupují napříč celým vzděláváním. Tak já moc děkuji. Tohleto téma, průřezová témata, byla jakoby velmi jako taková věc, kterou jsme opakovaně diskutovali, protože samozřejmě to, jakým způsobem se objeví v těch jednotlivých stupních a jakým způsobem se s nimi bude pracovat, má velmi silně zohledňovat právě potřeby těch dětí, žáků, studentů toho stupně. Nicméně tu potřebu, aby ty klíčová společenská témata se objevila jako takový pohled na ten obsah, který ty samotné rámcové vzdělávací programy mají v sobě zakomponován,
tak se nám zdá stále funkční a věříme, že to může být jako velmi zajímavé téma, které, nebo témata, která budou integrovat a pomůžou větší integraci, zejména na druhém stupni. Samozřejmě o tom přemýšlíme i u středních škol, kde je potřeba přemýšlet o tom, jak posouvat to přemýšlení nad tím samotným oborem, nad rámec těch oborů. Takže zatím jdeme tou cestou, že tematicky ty velká témata, která obsahují průřezová témata, budeme zachovávat ve jednotlivých stupních, ale jak Renata už zdůraznila, vždycky s tou individualitou toho daného stupně. Předpokládáme i to, že ta průřezová témata se můžou do budoucna měnit. Teďka je to nějaká sada témat, která jednoznačně vyplývají z toho aktuálního dění. Velmi jednoznačně, a myslím, že jako i úderně, popisují dokumenty, jako jsou například dokumenty UNESCO, které říkají, každá země má svá specifika, ale my jako lidstvo teďka řešíme obrovská celolidská univerzální témata, jako je ochrana životního prostředí, zachování demokratických principů, ale i to, co se neustále objevuje v posledních měsících jako takový jako plně vykřičník, je to i práce sám se sebou, hodnota člověka jako lidské bytosti. A to věříme, že jsou témata, která minimálně v následující dekádě nebo v následujících letech budou stále jako velmi důležitá. A proto jsme i podrželi to nebo usilovali o to, aby se objevovala v jednotlivých stupních. Nicméně, jak už jsem zdůrazňoval, vždycky s důrazem na to, aby plnila tu funkci a zohledňovala potřeby daného stupně. Já bych s dovolením ještě doplnil téma průřezových témat, jak o tom bylo uvažováno v rámci zadání revize RVP základního vzdělávání. Ten koncept vlastně zaprvé tím zadáním bylo redukovat počet těch témat tak, aby průřezová témata, která teď v současných kurikulích máme a jsou jako širokospektrální a často třeba nahrazují i některé vzdělávací obory, tak aby se zúžily na tři základní pohledy průřezové. A to, jak říkal Matěj, pohled sám k sobě, osobnostní výchova, sociální cítění, well-being a další témata stažená ke mně jako k žákovi, pak společenská témata, to znamená vytváření vztahů s mým okolím, ve kterém žiji, včetně nějakých demokratických principů. A tím třetím velkým průřezovým tématem je vztah ke světu jako k takovému. Tak to vlastně znělo zadání pro revizi RVPZV, zúžit na tyto tři pohledy. A takto by se to i v tom kontextu ostatních revizí mělo objevit a zase po třetí nebo po čtvrté zopakuji, vždy v nějaké míře, která odpovídá tomu, pro který segment je to průřezové téma tvořeno. Děkuji. Já bych jen za naši pracovní skupinu, protože i je vidět, že tady to, ta oblast zajímá nejen tedy vás, ale že jsme to řešili i my a bylo to téma, o které jsme vykopli a o kterém jsme diskutovali a ta diskuze k tomu byla poměrně jako hodně široká, kdy vlastně jsme řešili a možná to je součástí a zatím otázkou, jestli tak, jak bylo dříve, že byl výběr, protože těch témat tam bylo podstatně větší množství. Základní škola speciální to měla v tom kontextu, že si musela vybrat nejméně tři. Tak jak když jsme sledovali i ten dotazník, který byl realizovaný, tak i ten dotazník nám odpovídal, že víceméně větší to procento těch škol, které odpovídali v současné době, vlastně se nám krásně jakoby posunulo do těch tří oblastí průřezových témat, která jsou daná i v rámci základního vzdělávání. Takže i tady a zrovna tato témata jsou i ta témata, která probíráme na základní škole speciální. I když máme jedince s mentálním postižením, tak zrovna v součinnosti s tím vlastně tvoříme tu osobnost, tvoříme různé demokratické struktury, které do toho vstupují. A my jsme o tom přemýšleli i takto, že je dobré ta průřezová témata právě v tom prvním díle zachovat. Jen je otázkou samozřejmě, jestli budeme zase vycházet z těch tří, nebo ta škola si bude volit to třeba pouze dvě témata, ale tak, jak tam zaznívá třeba slovo well-being, tak vlastně my i
Petr, jsme byli součástí té první tvorby toho rámcového vzdělávacího programu v tom roce 2008 a když se podíváte do toho vzdělávacího obsahu a půjdete tam, jak jsou různé podmínky, tak tady všechny ty otázky vlastně už tam byly dříve zaneseny, jen dnes je budeme trošičku jako formulovat do těch současných i do té současné terminologie a já ještě z druhé strany třeba ta průřezová témata vnímám jako docela dobrou cestu k nakročení na to neformální vzdělávání, protože víme, že to propojení na to neformální vzdělávání je velice důležité a i vytváření, já nevím, občanství a tak dále, kdy na základní škole speciální v rámci toho prvního dílu chodíme na různé výstavy, prostě rozvíjíme ty žáky, tam není žádná stopka, která by řekla, že oni už tady tohle to nejsou schopni zvládnout. Takže je to o tom předání toho pedagoga a o vlastně se zabývat se těmi oblastmi, které prostě rezonují i v tom obsahu toho vzdělání a plynule je přepojit. Takže já jsem třeba diskutovala s bývalými kolegy ze škol a vyjádřili se, že pokud budou průřezová témata zanesena, tak prostě vlastně je to věc, kterou jsme dělali a kterou jenom posuneme trošičku třeba jiným směrem nebo tomu dáme pro tu jinou terminologii, ale dělali jsme to vždycky tady oblastí. Nevím, jestli můžu po paní profesorce ještě něco doplnit. Jenom možná za tu praxi v těch základních školách speciálních. My od začátku jsme chtěli, aby ta revize a potom ta tvorba nového RVP, což je speciální, vycházela z potřeb a možností těch našich žáků. Nechceme, aby to byl akademický materiál, chceme, aby to bylo hodně praktické a zejména v té oblasti těch vlastně vzdělávacích obsahů. Tam půjdeme do toho, aby se to dobře v těch školách zpracovávalo, aby se ty školní vzdělávací programy, aby byly jednoduché podle těch modelových školních vzdělávacích programů, aby to bylo napasováno prostě na potřeby těch našich žáků. Nechceme mít akademický materiál, chceme ho mít pro praxi, proto také redukujeme, nebo chceme redukovat do jisté míry ten vzdělávací obsah, to učivo, aby to bylo pro potřeby té naší cílové skupiny. Chceme tam zjednodušit učební plán, chceme tam zjednodušit hodinové dotace, chceme prostě tak, aby to bylo pro tu praxi co nejvíc využitelné. Takže věříme tomu, že se nám to společně s vámi podaří a že ten nový RVP ZŠO speciální bude dobře využitelný. Já se zeptám Lenky, zda se objevil ještě další dotaz. Ano, objevil se tady dotaz tím, že jsme teď se hodně věnovali tím průřezovým tématům, tak teď je tady zase dotaz ke gramotnostem a ke klíčovým kompetencím. Tak si myslím, že by se hodilo v tuhle chvíli tyto dotazy zmínit. Takže co se týká gramotností, tak je tady dotaz nebo prosba o nějakou větší konkretizaci těch gramotností. Že tady je to asi jenom obecně, tak jestli je možný na tomhle místě více konkretizovat ty gramotnosti, o kterých tady hovoříme. Děkuji, já začnu na ten dotaz odpovídat. V gramotnostech jsme se hodně opírali o to, jak byly gramotnosti rozpracovány v RV pro základní školu. Jsou tam ale samozřejmě nastaveny tak, že pro naše žáky jsou v téhle podobě nedosažitelné. My jsme hovořili hodně o tom, že pokud se tam tahle nová entita objeví, je třeba velmi dobře zvážit, jak formulovat gramotnosti, aby byly pro učitele ve školách využitelné, aby to nebyla jenom nová kategorie, která jim v tom dalším vzdělávání žáku se závažným postižením nepomůže. Proto jsme to vlastní diskuzi o tom obsahu gramotností odložili až na čas, kdy budou pracovat vlastní pracovní skupiny, které budou už obohaceny o konkrétní učitele ze základních škol speciálních, o lidi, kteří přímo z žáky rozvíjejí gramotnosti, v tomhle případě teda gramotnost pisatelskou a logicky matematickou. To jsou ty gramotnosti, které jsou rozpracovány v ZV. Nemůžeme teda v současné době říct přímo náplň těch gramotností a jejich obsah. Ale určitě máme představu o tom, že se tam tahle kategorie znovu objeví a že nebudeme dělat kompromisy v tom, aby ta kategorie byla jenom novou kategorií, která tu bude jenom kopírovat něco, co bylo zakotveno v RVP ZV, ale že se budeme snažit vytvořit novou kategorii, která ale bude prospěšná pro ten proces vzdělávání žáků. Já opět poprosím
Matěje nebo pana Jiterského, aby doplnili nějaké obecné informace k té kategorii gramotnosti, která rozumím, že je pro učitele základních škol speciálních zcela nová. Já určitě doplním, nicméně opravdu s důrazem na to, že teď se bavíme primárně o tom, jak jsou pojaté ty gramotnosti pro základní a střední školy. To znamená, jakou by tam měly hrát roli. Určitě jste zaregistrovali dlouhodobá šetření, například PISA vlastně řeší to, jakým způsobem v rámci těch zemí, které jsou srovnávány, ty jednotlivé výsledky odpovídají nebo neodpovídají tomu, jak ta daná země k těm gramotnostem přistupuje. A my teďka v rámci té revize zavádíme tuto kategorii a co určitě chceme a co je vlastně takové to klíčové na tom zavedení té nové kategorie je, že by měla být i velmi jako silně reflektována. To znamená, neměla by se propsat jako jenom nějaká prázdná entita, kterou jako budete, nebo budou pedagogové vědět, že by měli naplňovat, ale nebudou moc vědět jak. Proto si klademe mnohem víc tu, nebo dáváme důraz na to, jakým způsobem s tou gramotností pracovat. To znamená, ty gramotnosti, tak jak jsou postaveny, tak mají takzvané uzlové body, což jsou momenty, milníky, v rámci kterých bychom se chtěli na tu gramotnost u těch jednotlivých žáků, případně studentů podívat. A to nejenom nějakým obecným způsobem, ale skutečně přes nějaké indikátory, přes nějaké způsoby ověření toho, jak teda daná gramotnost v tom daném uzlovém bodě je naplňována. A tak, jak jsem na začátku zmiňoval, že gro té metodické podpory má jít na podporu toho, aby se implementovaly tyhle ty, v tomto případě i nové prvky kurikula, tak tohle to bude klíčová věc. To znamená naučit školy nebo společně se školami pracovat na tom, abychom byli schopni systematicky pracovat na rozvoji v tomto případě těchto dvou gramotností. Protože to, co my jako reflektujeme, já jako ředitel odboru, který dlouhodobě řeší tu část navazující na základní školy, to znamená odborné vzdělávání, ale i gymnázia, tak v mnoha případech je ta nedostatečně rozvinutá gramotnost jako obrovským handicapem pro to, aby mohlo jako plynule a nějakým způsobem relevantně navazovat to střední vzdělávání na to základní. Takže ty gramotnosti, prosím, chápejte jako takový svorník, takový průsečí, jako osu, která by nám měla pomoci vytvářet a sjednocovat ty podmínky teďka v tomto případě pro základní a střední školy. Tak to je ta myšlenka za gramotnostmi v případě těch dvou částí. Tak jestli můžu zase krátké doplnění. Ono vlastně základní gramotnosti, čtenářská, pisatelská nebo jazyková a matematická, nejsou úplně nové věci, které by se v kurikulu objevily nově. Jenom nebyly úplně explicitně popsány. A také přetrvával poměrně silný názor, že právě tyto dvě gramotnosti se rozvíjí hlavně v oborech český jazyk a matematika. A my bychom chtěli, aby tyto dvě základní gramotnosti, které do jisté míry předurčují i úspěch v ostatních oborech a vůbec ve vzdělávací cestě každého žáka, tak aby tyto dvě základní gramotnosti byly rozvíjeny ve všech oborech, které se na školách, tedy předmětech, které se na školách vyučují. Že to není pouze otázka českého jazyka a matematiky, ale že ta čtenářská gramotnost vlastně souvisí i s porozuměním obrázkům, porozumění mapě nebo jednoduchého grafu. Stejně tak souvisí se schopností vyjádřit nějakou myšlenku. Takže to není pouze otázka českého jazyka, ale třeba i hudební výchovy a dalších předmětů. Tak proto se tyto dvě základní gramotnosti velmi silně akcentují a akcentují se jako něco, co by mělo být rozvíjeno a budováno ve všech předmětech, které se ve škole vyučují, nikoli pouze v těch dvou oborech. Zeptám se Mirky nebo Petra, jestli chtějí doplnit teď. Možná jen v krátkosti zase, abych trošičku reflektovala i na speciální pedagogy, kteří jsou tedy na druhé straně.
Myslím si, že v rámci vzdělávání žáků i s mentálním postižením nebo v tom kontextu speciální pedagogiky, my jsme naučeni hodně pracovat mezioborově a jsme naučeni hodně dělat různá propojení. Takže, jak tady pan kolega hovořil o tom, že chtějí to v rámci i základního vzdělání, tak domnívám se, že prostě nás i ti žáci sami takto vedou, že my tak pracujeme na těch školách. Tak tohle to bude pro nás snažší. Myslím si, že to, co proběhne diskuzí a předpokládám, když zase lidé na školách, praktici už mají skutečně velké zkušenosti, tak jak to tedy přesně pojmenovat a jak vystihnout několik těch pojmů, které nám do té gramotnosti budou vstupovat. Ale s tím, že jednotlivé vzdělávací oblasti se propojují, tak skutečně se domnívám, že na těch našich školách tohleto zase jsme dělali i dříve a děláme to dodnes, protože víme, že ta návaznost, propojení, opakování, tak aby, a myslím si, že jsme schopni v rámci té práce zajistit i to, aby tam bylo to cyklické napojování a nebylo tam opakování, ale propojení a integrace těch předmětů. Jen možná teď to zaznívá tím, že my jsme to vnímali jako pracovní skupina, že je to něco novější, s čím jsme nebyli. Dříve, nebo věděli jsme, že to máme, ale takhle jsme to nepojmenovávali. Takže zase ta diskuze tady kolem těch gramotností se rozvinula a my bychom měli tedy vycházet i z toho, že vlastně tím, že osvojujeme trivium, to znamená, že tam ty gramotnosti dostanou trošičku jinou podobu, než jak vy je máte tedy naplánováno v rámci toho základní vzdělávání. Ale já jsem pozitivní a myslím si, nebála bych se toho, protože doopravdy kolegové s tím umí pracovat a nejhorší bude teda to pojmenování a tak, abychom zase nešli do nějakých pojmů, které zbytečně nám to budou rozšiřovat a ten kantor na té škole bude přemýšlet, aha, co to znamená, co já pod to vlastně dám. A tohle to doufám, že teda tím, že do té pracovní skupiny doopravdy je hodně i mých kolegů, ještě když jsem učila, nebo je tam kolegů i ředitelé škol, kteří vím, že oni vlastně spolupracují s těmi tvůrci, kteří se podíleli na školních vzdělávacích programech, tak i když to vypadá, že jsme jakoby taková užší pracovní skupina, tak ona jde doopravdy ze široka právě díky tomu, kdo tam byl nanominovaný, který to může předávat na ty svoje školy. A doufám, že tak, jak když jsme pracovali i na tom dřívějším programu, tak doopravdy do toho se zapojilo spoustu učitelů s tím jenom, že třeba tomu řediteli řekli, ano, tohle to je reálné, tohle to bych zvažovala a nám to zase dá tu cestu, že my si vytvoříme tedy nějaké ty oblasti, které třeba budou náročnější. Ředitelé to prokonzultují s těmi svými kolegy a předpokládám, že tedy doopravdy, aby to šlo na tu funkčnost. Všichni víme, že ta funkčnost je hrozně důležitá, aby to bylo zaužívané i do té praxe. Děkuji moc. Děkuji za doplnění. A zeptám se Lenky, jestli je tam ještě nějaký dotaz, který by byl zodpovězený. Jak jsem předjímala, tak už jsme se věnovali tady dotazům z průřezových témat, gramotností a je tady dotaz i na klíčové kompetence, tak by bylo do toho trojlístku to dobré doplnit a je tady konkrétně dotaz, jestli se uvažuje o tom, že by bylo více definovaný, jak ověřovat, že se dosáhlo nějakých klíčových kompetencí. Děkuji za dotaz. Ano, o tom se uvažuje. Myslím si, že jsme v uvažování už hodně pokročili, takže to je věc, která teď v rámci nových revizí je nově propracována a já poprosím Matěje, protože to je zase věc, která půjde napříč všemi kurikuly. Moc díky. Klíčové kompetence, to je taková jako mantra teďka toho celého revidovaného RVP, a velmi často se s ním pojí ta druhá otázka, takže teďka budete rozvíjet jenom klíčové kompetence a děti nebo žáci budou odcházet ze školy bez vědomostí a nic se nenaučí. Tak jenom tady chci i v rámci tohoto pléna říct, že takhle určitě se o klíčových kompetencích nepřemýšlí. Klíčové kompetence, tak jak my je v tuto chvíli připravujeme, tak jednak chceme zachovat, řekněme, nějakou kontinuitu, kromě nějakých jako drobných doplnění s tím současným rámcovým vzdělávacím programem. Ale to, co tam, a to zmiňovala i Renata, má být navíc, a co je podle nás jako velmi důležité, tak jsou jednak to, že každá ta klíčová kompetence v rámci metodické podpory bude popsána, co to znamená, když se nějakým způsobem projevuje nebo i ten žák dosahuje,
blíží se k ní v případě kompetence. A to věříme, že bude popsáno nejenom v rámci toho samotné té metodické podpory toho rámcového vzdělávacího programu, ale že k tomu bude vznikat i celá řada materiálů, tak aby jsme to co nejvíc podpořili v rámci těch následných kroků. A kromě toho, že ta každá klíčová kompetence bude mít ten svůj vlastní výstup, který bude doplněn i o to, jak se projevují u toho daného žáka, tak plánujeme k těm klíčovým kompetencím další jako velmi důležitou věc, a to je provázání s tím obsahem, s těmi znalostmi. To znamená, představte si, že díky tomu informačnímu systému to nebude jenom výčet klíčových kompetencí, ale budou doplněny o to, jaké mají své výstupy. A ty výstupy budou propojeny, navázány na konkrétní výstupy vzdělávacích oborů, tak aby pro toho pedagoga, který s ním pracuje, to byl v podstatě jenom jiný pohled na ten obsah toho samotného kurikula. Já děkuju Matěju, že zmínil, že máme jako klíčové kompetence jako mantru. On celý ten koncept RVP, který popisuje klíčové kompetence, základní gramotnosti, průřezová témata a obrový obsah, vlastně by neměl být vnímán jako čtyři samostatné věci. To znamená, že kromě oborového obsahu, tedy to, co učíme, učíte v předmětech, ještě navíc budete muset dělat průřezová témata, nikoliv. Je to tak, že klíčové kompetence přeci v sobě obsahují jak ty dovednosti a znalosti, tak i postoje a hodnoty. To znamená, z pohledu učitele skrze předmět rozvíjím klíčové kompetence základní gramotnosti a průřezová témata. Nejsou to čtyři oddělené věci, které se budou učit samostatně, protože pak bychom mohli mít předmět na klíčové kompetence, předmět na průřezová témata a tak to by toto určitě fungovat nemělo. A musí být zřejmé i z textu toho RVP, jakým způsobem učitelé s těmi výstupy vlastně implementovanými do oborových obsahů mají pracovat tak, aby rozvíjeli to, co bychom chtěli, průřezová témata, základní gramotnosti a klíčové kompetence. Není to teda nic samostatného a pomocí té metodické podpory se nám, doufám, podaří vysvětlit, že se stále bude učit, může učit v předmětech nebo v jiných organizačních celcích a prostřednictvím nich budete naplňovat klíčové kompetence. Děkujeme. Předávám mikrofon dál. Tak já jenom na konci tohoto bloku, který byl diskutován, bych ráda řekla, protože jednou mateřina, pořád mateřina, že to samé se samozřejmě objeví i v revidovaném rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání a v jeho metodické podpoře. Takže tady určitě není od věci potom, aby učitelé základní školy speciální i samozřejmě základních škol se seznámili nejprve s tím revidovaným kurikulem pro to předškolní vzdělávání, zejména se to týká těch elementaristů, a s tou metodickou podporou, jak vlastně bylo dosahováno těch jednotlivých kompetencí, jak byly ty děti vedeny a tak dále, a mohli na to plynule navázat, protože tady vlastně na NPI to vzniká v rámci jednoho bloku maximální součinnosti na základě stejného zadání, takže prostě nemusíte začínat na zelené louce, zvlášť když máme povinné předškolní vzdělávání. Spousta z vás má přípravné stupně základní školy speciální. V revidovaném rámcovém vzdělávacím programu předškolního vzdělávání bude i část práce s dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami a další. Takže se omlouvám za tento vstup, ale měla jsem prostě pocit, že to tady musí dneska aspoň jednou zaznít. Děkuji. Já bych to možná doplnil tím, že jako stěžejní nebo klíčovou roli tam vidím tu metodickou podporu. My možná předběhnu diskuzi, ale my jsme se v té pracovní skupině domluvali na tom, že ta metodická podpora bude nejenom ta elektronická, digitální, ale že bude také naživo, to znamená, že budou vybrány v každém kraji něco jako pilotní školy. My jsme vlastně už před těmi 15 lety, když jsme tvořili ten první RVP, to takhle realizovali.
Možná, že by to mohly být ty škody těch zástupců v té pracovní skupině, protože jsme tam byli delegováni vlastně zřizovateli jednotlivými kraji jako školy, které pracují dlouhodobě s programem základní školy speciální a mají s tím dlouhodobě dobré zkušenosti. A na těch školách by se mohla realizovat přímo ta metodická podpora pro ty ostatní školy, které vzdělávají v programu základní škola speciální při tvorbě těch nových revidovaných školních vzdělávacích programů a potom vlastně i ta implementace tady toho všeho, o čem tady byla řeč, kompetence, gramotnosti a taková ta vznosná slova, která pro řadu učitelů mohou být třeba odtržena od praxe a řeknou, já chci učit, ale já nechci dělat žádné kompetence a gramotnosti a průřezová témata. Čili ono potom při tom vysvětlení, už přímo v té škole, když si řekneme, jak tomu rozumíme, jak to děláme, jak to bude s těmi dětmi a jak to bude popsáno v tom ŠVP, tak by to mohlo možná i dobře fungovat. Děkuju. Opustíme klíčové kompetence, gramotnosti, průřezová témata a pojďme si jenom zopakovat skutečnost, která se nebude nikterak měnit. V současné době v rámcovém vzdělávacím programu pro obor vzdělání základní škola speciální jsou stanoveny uzlové body v díle 1 pro 6. a 10. ročník, v díle 2 pro 10. ročník. Pracovní skupina pro revizi RVP základní školy speciální navrhuje tento stav ponechat a zároveň již teď je jasné, že tyto očekávané výsledky učení jsou nepovinné, protože je nedosahují zdaleka všichni žáci. A dotaz k uzlovým bodům od Lenky. To právě přesně toho, že jsou nepovinné, tak první dotaz, já řeknu oba, protože myslím, že spolu souvisí. První dotaz je, jakým způsobem je zaručeno to naplňování klíčových kompetencí a gramotností, když ty ovu očekávané výsledky učení budou vlastně v uzlových bodech jako nepovinné. To je první dotaz. A potom je tady druhý, je jakoby ještě nějaké ujištění, jestli skutečně i u těch gramotností, konkrétně tady dotaz na ty gramotnosti, u dílu 1 budou také uzlové body jako nepovinné. Já začnu zodpovídat první dotaz a potom se dovolím poprosit kolegy o doplnění. Pokud tento dotaz směřuje ze školy, to znamená směřuje z prostředí, kde pracují s žáky základní školy speciální, tak je jasné už nyní, že ty výstupy, které jsou dané v kurikulu, nejsou u všech žáků dosažitelné. Možnosti těch žáků jsou tak různé, že někteří z nich opravdu naplní výstupy 10. ročníku, někteří z nich se pohybují v cyklu, například jenom v tom prvním období nebo ještě mnohem níž. Takže samozřejmě, pokud nechceme směřovat k nějaké věci, která není v terénu naplnitelná, tak tyto výstupy jsou deklarovány jako nepovinné. Já poprosím ještě Petra o doplnění a o nějakou reflexi z praxe, jak to s výstupy povinnými a nepovinnými v současné době je a i po revizi kurikula stále pracujeme s těmi samými. Já si myslím, že v podstatě dneska to takto funguje. Že stávající RVP říkal, že žák by měl naplnit, splnit výstupy, které jsou v RVP, když to v základním vzdělávání je musí naplnit. V našem případě to máme volnější vzhledem k tomu zdravotnímu znevýhodnění a jeho dopadům do vzdělávání u našich žáků. Že podle mě nic nového. Opravdu v rámci revize tohoto RVP pro ZŠ speciální nechceme dělat žádné revoluce, nechceme dělat žádné kotrmelce. Chceme to zjednodušit, zrevidovat obsahově i výstupy tak, aby to bylo lépe použitelné ve školách, protože víme, že za těch 15 let se i ta cílová skupina v těch našich školách proměnila a to docela dramaticky k těžším zdravotním postižením, než tam byly tehdy. Takže nic nového, nepovinné, měl by naplnit, nenaplní, no tak ho přece nezastřelíme. Možná ještě bych doplnila, vlastně i ten stávající stav je udělaný tak, že
I když v rámci legislativy je deklarováno to, že poradenská zařízení již nedoporučí nebo nemusí doporučit vytváření individuálně vzdělávacích plánů, tak zatím v součinnosti při vzdělávání dětí, ať s kombinovaným nebo s mentálním postižením, je to na rozhodnutí speciálně pedagogického centra. A zase my jsme řešili v té pracovní skupině, jestli i do toho obsahu, když budeme tedy popisovat tu tvorbu toho RVP. V současném vzdělávacím programu bylo, že v rámci druhého stupně je povinnost, aby každé dítě mělo individuálně vzdělávací plán. I tahle ta otázka je otevřená, takže je to pořád v diskuzi, ale tím jsem chtěla jenom doplnit, že vlastně máme i tedy tu možnost ošetření, když ten žák nebude vlastně naplňovat na základě tedy svých předpokladů, ať teda v rámci osobnosti, to znamená v rámci specifik, tak to můžeme ošetřit pomocí nějakého plánování, jak tomu budeme říkat, nebo jak to budeme uvádět, to už je zase i v kontextu po domluvě se speciálními pedagogickými centry a měli jsme to i dnes, že školy si vytvářely třeba u té kategorie žáků nějaké plány osobnostního rozvoje. Nebyla to ta klasická IVP na základě tedy toho právního aktu, ale i ty školy už to realizovaly touto cestou, tak aby ten žák tedy dostal těm požadavkům, které jsou reálné vzhledem k jeho osobnosti, vzhledem jeho předpokladům a hlavně vzhledem k tomu zdravotnímu znevýhodnění. Já bych možná Mirku doplnil v tom, že mnozí z nás, kteří jsme učili a učíme podle RVP ZŠ speciálně, víme, že v preambuli tohoto RVP je uvedeno, že v díle 2 se povinně musí vytvářet IVP pro tyto žáky. A v poslední dekádě, kdy vznikla různá změny legislativní a máme tam různá podpůrná opatření a doporučení ŠPZ a tak dále, a v podstatě je to v kompetenci a v roli speciálně pedagogických center nebo pedagogických psychologických poraden, řada škol zažívala v podstatě to, že při setkání s Českou školní inspekcí jim bylo vytýkáno, proč nemáte u všech žáků v druhém díle povinně IVP. Odpověď, oni to nepotřebují. My se vlezeme do toho RVP a do toho ŠVP. Tak proč bychom to tvořili? Na druhou stranu novely školského zákonu říkali, že IVP se vytváří na základě doporučení ŠPZ. Čili tady byl trošku protimluv. Ten se možná teďka při té revidované variantě napraví a už to tam nebude povinně a bude tam podle potřeb konkrétního žáka v konkrétní škole. Díky moc za odpovědi. Pojďme přejít k druhé otázce. Ta se vlastně ptá na to samé, ale v té zúžené kategorii gramotností. Opět ta odpověď by zněla úplně stejně. Ty výstupy, ty očekávané výsledky učení nebudou povinné. S tím zdůvodněním, které tady už zaznělo, je velká pravděpodobnost, že někteří z žáků nebudou schopni naplnit i OVU, které budou stanovené pro gramotnosti, a tudíž to nemůže být stanovena jako kategorie, která je závazná pro žáky. Pojďme se posunout v prezentaci o jeden slide dál. Budeme teď prezentovat obsah koncepce, který se vztahuje k rámcovému učebnímu plánu. Prosím, pracovní skupina došla k závěru, že ten celkový počet hodin na prvním, druhém stupni navrhujeme neměnit. Zkušenosti členů pracovní skupiny jsou takové, že ten počet je nastavený tak, že vyhovuje potřebám žáků základní školy speciální. Zároveň jsme došli k závěru, že na rozdíl od RVP pro základní vzdělávání potřebují učitelé základních škol speciálních mít v případě některých oborů oblastí stanovené minimální časové dotace. Ještě jsme přesně v rámci našeho jednání nedošli k závěru, u kterých z oborů a oblastí je tento počet nezbytné stanovit. A zároveň jsme došli k závěru, že disponibilní časová dotace by měla být navýšena i v rámcovém vzdělávacím programu pro obor vzdělání základní škola speciální v kontextu RVP ZV. A opět ten konečný počet navýšení bude ještě diskutován napříč pracovní skupinou, ale i s experty, kteří budou do pracovní skupiny přizváni.
Zeptám se Lenky, zda k tomuhle tématu máme dotaz. Tady k tomu máme jeden dotaz, který možná je i do jistý míry nějakým upozorněním na nějakou nepřesnost nebo nesrozumitelnost, která v té koncepci je, tak je možná o to Děkuji. Lepší to tady vysvětlit. Že vlastně ve shrnutí tam uvádíme, že tady tyhle ty minimální časové dotace se budou týkat jenom jednotlivých vzdělávacích oborů, to znamená všech, ale potom někde v kapitole 5 je zase uvedeno, že to budou jenom vybrané vzdělávací oblasti, tak jenom jestli to můžeme uvést na pravou míru, jestli teda budou všechny, anebo jestli to budou jenom nějaké vybrané. My jsme komunikovali s pracovní skupinou, že se to bude týkat vybraných vzdělávacích oborů oblastí, protože si umíme představit, že u některých by ta minimální doporučená úroveň nemusela být stanovena, že by tam měla být poskytnuta velká možnost pro rozhodnutí školy a přizpůsobení se podmínkám žáků a požadavkům žáků na té konkrétní škole. Poprosím, jestli ještě Mirka nebo Petr téhle otázce chtějí doplnit nějakou odpověď, nebo jestli takhle to postačuje, co myslíte? Dostačuje, ale možná zase není to uzavřené, je to jakýsi návrh a opět tady tohle to procházelo diskuzí a protože jsme cítili potřebu, že by to mělo v té koncepci zaznít, aby se to téma dál probíralo i tedy s tím terénem, tak jsme to téma takzvaně vystřelili a teď skutečně to bude záležet hodně i právě na těch školách, jak oni cítí ty možnosti, protože některé školy se cítí třeba hodně svázány a mají možnost různých terapií, různých využívání, různých dalších prostředků. Takže tohle to si myslím, že projde diskuzí a na základě toho terénu my jsme schopni teda, nebo ne schopni, ale vítáme tu diskuzi a na tu diskuzi skutečně budeme reagovat tak, abychom prostě vytvořili těm školám to nejlepší prostředí, které oni vnímají a že takto jim bude takto vyhovovat. Proto i navýšení ty disponibilních dotací, i když na základní škole speciální jsme je vždycky měli vyšší než na v tom běžném vzdělávacím programu základní školy, tak i přesto jsme tam dali teda tu možnost, že se navýší ty disponibilní dotace, tak aby docházelo k integraci těch jednotlivých předmětů. Tak já možná ještě doplním. Já se dívám na ten slide, kde je ten první řádek a je tam napsáno, celkový počet hodin bude nezměněn. My jsme v rámci té pracovní skupiny toto hodně řešili. Z začátku byli někteří kolegové, kteří říkali, ti žáci jsou fakt s těžkým zdravotním postižením a ta časová dotace je hodně vysoká. Neměli bychom to snížit? A druhá otázka ale byla, co s nimi v té škole pak bude? Oni neodejdou v 10 hodin dopoledne domů, oni neodejdou ani v 11, rodiče budou chtít, máme v zákoně možnost děti dávat do školní družiny, tím pádem budeme řešit pobyt dětí ve školních družinách, budeme řešit personální problémy a tak dále. Zhodli jsme se na tom, že v tom penzu, v tom množství hodin, které nám ten rámcový vzdělávací program umožňuje mít ty žáky ve škole, dokážeme v rámci těch různých forem vzdělávacích, intervenčních technik, alternativních věcí, pobytu dětí ve snu zelenu a tak dále a tak dále. Je tam smysl úplně vzdělávat za větší asi personální podpory, než bychom to zvládali v školní družině a řešili bychom problém rodičů, škol a zejména těch dětí. Já jsem jenom chtěla doplnit to, co už řekl pan ředitel, takže nejsme domluveni. Napadlo nás to sami úplně, že byla část odborné veřejnosti, která říkala, že některé děti nebo žáci v těchto školách nezvládnou jako udržet pozornost a další věci související se vzděláváním. Nicméně naše metody, formy vlastně umožňují rozvíjet tyto děti i v jiných oblastech zcela individuálně, tak, aby jim byla v základní škole speciální poskytnuta co nejvyšší podpora. Proto se ten celkový počet učebního plánu zůstává zachován.
Děkuji za odpovědi. Já jenom doplním Mirku. Pokud tady Mirka otevírala tu otázku, které obory a oblasti by měly mít stanovené minimální časové dotace a říkala, že se budeme ptát i vás, tak já se k téhle otázce ještě vrátím. Na konci kulatého stolu budeme představovat forms, prostřednictvím kterého od vás budeme žádat některé reakce na otázky, které se tady otevřely, a tohle bude jedna z těch otázek. Tak, děkuji. Pokud, Lenko, nejsou žádné dotazy, pojďme postoupit dál k otázce, která je pro všechny asi velmi aktuální, otázka modelových školních vzdělávacích programů. Pokud jste procházeli koncepci, mohli jste být někteří zklamáni, že tam ten postup tvorby modelových školních vzdělávacích programů není zcela zřetelně popsán. To proto, že ta koncepce vznikala v době, kdy nebylo ještě zřejmé, jak budou modelové školní vzdělávací programy fungovat pro základní vzdělávání. My jako pracovní skupina tam opakujeme nezbytnost existence modelových školních vzdělávacích programů a odkazujeme se na to, že budeme mít možnost využít zkušeností s tvorbou modelových školních vzdělávacích programů v základním vzdělávání. Pokud je dotaz k tvorbě modelových školních vzdělávacích programů, Lenko, tak o něj prosíme. Ano, je tady vlastně dotaz, který se týká zase toho, co je povinné a nepovinné, že pokud tady zaznělo, že očekávané výsledky učení v rámci RVP jsou nepovinné v uzlových bodech, tak jak tomu bude v tom školním vzdělávacím programu, jestli to je možné v tuto chvíli tady nějakým způsobem říct, jestli ty školní vzdělávací programy budou závazné pro všechny děti z té školy. Už pan ředitel Hanák tady popisoval to, že pracovní skupina předpokládá, že změna kurikula nebude zásadní v tom hlavním konceptu. Nepředpokládáme ani, že se změní v tom způsobu zpracování školního vzdělávacího programu. Rámcový vzdělávací program pro obor vzdělání základní škola speciálně je teď formulován v podmiňovacím způsobu, to znamená vlastně nepovinně. A školní vzdělávací program se zpracovává na základě těchto očekávaných výsledků. Předpokládáme, že stejný postup bude i do budoucna. Musí být vytvořen školní vzdělávací program, který popíše ideální stav. To znamená, že ten stav, kdy ten žák má minimální omezení v tom procesu vzdělávání a je schopný naplnit celý školní vzdělávací program, celý rámcový vzdělávací program. A pokud potom budou školy zpracovávat a plánovat vzdělávání těch žáků, jejichž možnosti a předpoklady nebudou tak vysoké, tak budou vycházet z tohohle školního vzdělávacího programu a potom mohou rozpracovávat jeho části do nějaké další formy písemného plánování. Ať už to budou individuální vzdělávací programy, které ještě budeme s pracovní skupinou hodně diskutovat, anebo jiné formy plánů žáků, kteří svými možnostmi a předpoklady jsou předurčeni k tomu, že ten rámcový vzdělávací program nenaplní v celém obsahu. Před sebou vidíte slide, který už popisuje harmonogram úkolu revizí v roce 2024. Znamená to, že koncepci změny rámcového vzdělávacího programu základní školy speciální jsme představili v celém rozsahu. Zeptám se Matěje, jestli ještě předtím, než začneme představovat ten harmonogram, z jeho strany něco zazní. A co se týká samotného harmonogramu, tak jak jsem zmiňoval na začátku, tak dochází tam k souběhu i dalších veřejných konzultací, zejména navazující veřejné konzultace k mateřským školám nebo k základním školám. A v tuto chvíli je klíčové, aby se nějakým způsobem dobře provázala i příprava těch modelových školních vzdělávacích programů, protože, jak už kolegyně zmínila, tyto vzdělávací programy se teďka primárně připravují pro základní školy. My je realizujeme v rámci Národního pedagogického institutu v projektu Curriculum, který ve spolupráci se školami připravuje vlastně verze nějaké způsoby a formy, jak ty modelové školní vzdělávací programy mohou vypadat. Proto i této části tam nebyla nějaká konkrétní informace, protože my to teďka testujeme právě na těch základních školách. A pak následně samozřejmě budeme tuto formu, stejně jako jsme vám ukazovali, jak se snažíme ladit ty jednotlivé stupně a ty jednotlivé rámcové vzdělávací programy napříč, tak stejným způsobem pak bude samozřejmě otázka, jestli na základě té zkušenosti, kterou jsme získali u těch základních škol,
A v rámci projektu Curricula budeme stejným způsobem postupovat u toho modelového školního vzdělávací pro základní školy speciální, případně se tam budou nějaké úpravy, doplnění, nějaké niance, které by ho lépe přizpůsobily té dané potřebě. Tak to je jenom doplnění těm modelovým školním vzdělávacím programům. Děkuji. Já si dovolím velmi stručně představit harmonogram. Pardon. Jo, já si děkuji. Já si dovolím tedy velmi stručně představit harmonogram úkolu revize základní škola speciální v roce 24. Pokud se spolu s námi koukáte na slide, my se teď pohybujeme v březnu roku 24. To, co teď spolu s námi sledujete a čeho jste přítomni, to je vlastně zahájení veřejné diskuze koncepce rámcového vzdělávacího programu pro základní školu speciální. Dnes je 4.3., je to teda zahájení celé té veřejné diskuze, koná se kulatý stůl, kterého jste přítomni, a my bychom vás rádi, kromě téhle účasti na našem kulatém stole, ještě upozornili na to, že součástí téhle veřejné diskuze je i možnost, abyste do diskuze vstoupili jinak než jenom formou dotazu, tak jak se děje teď, ale i prostřednictvím formuláře. V tom formuláři se vyskytují otázky, na které jste se tady už i dotazovali, na které my jsme odpovídali. Jsou to témata, u kterých my sami cítíme, že v nich nemáme ještě jako pracovní skupina zcela jasno, a potřebovali bychom od vás nějaký další zdroj data informací. Takže já poprosím paní kolegyně, jestli by mohla přímo teď do chatu poslat link na Forms, který vy máte umístěný už teď na stránkách, na webových stránkách revizi základní školy speciální. Prosím, abyste ten Forms vyplnili do konkrétního data do 25. března. Potom 25. březnu si dovolíme všechny odpovědi od vás zpracovat a stejnou formu, jako jste dostali pozvánku na tento kulatý stůl, od nás dostanete informaci o tom, jaká data jsme sebrali od vás prostřednictvím tohoto Formsu a jak se prostřednictvím těch vašich dat může změnit případně zadání a obsah koncepce. Až budeme mít tyto data od vás k dispozici, je možné zahájit vlastní změnu RVP základní školy speciální a ta práce na té změně by pokračovala do prosince roku 24, kdyby byl připraven draft revidovaného RVP základní školy speciální. Já si dovolím ještě přeci jen ten harmonogram popsat trošku precizněji. Od dubna do června počítáme, že budeme s pracovní skupinou pracovat na obecných kapitolách. To proto, že v tom čase bude NPIŠR řešit obsah minimálních doporučených úrovní, na který pak v rámci revize RVP základní školy speciální můžeme navázat. Již v červnu začneme sestavovat pracovní skupiny pro úpravu obsahu RVP základní školy speciální. Od července do listopadu budeme společně pracovat na tomto vzdělávacím obsahu, aby v prosinci jsme mohli draft aktualizovaného RVP základní školy speciální předat MŠMT. Myslím, že v takovéhle míře podrobnosti harmonogram postačuje teď počátkem března a to je ode mě, Matěji, úplně všechno. Můžeme se zeptat Lenky, jestli se objevují nějaké další dotazy přes Slido? Objevily se tady ještě nějaké dotazy, které tím, že jestli dobře koukám, ještě nějaký čas máme, tak alespoň stručně, že bychom odpověděli, protože se týkají možná ne přesně toho, co tady zaznělo, ale evidentně v publiku o to zájem je. Takže první dotaz je, zdali bude v rámci revize věnován prostor i přípravnému stupni základní školy speciální? Přípravný stupeň základní školy speciální by jistě měl projít aktualizací stejně jako RVP pro obor vzdělání základní škola speciální, ale pracovní skupina tenhle ten dokument ještě neřešila úplně v celém kompletu, ale budeme muset samozřejmě se k němu také vztáhnout, ale ještě mám tady neprezentujeme žádné návrhy ani žádné postupy, ale bezesporu se tenhle dokument bude muset v rámci pracovní skupiny ještě řešit. Děkujeme. Potom je tady druhý dotaz, jestli paragrafové školy budou mít znovu povinnost vytvářet vlastní předmět speciálně pedagogická péče. Předmět speciálně pedagogické péče nebyl do rámcového vzdělávacího programu pro obor vzdělání základní škola speciální zakotven proto, že byl nastaven až změnou legislativy v roce 2016. To znamená, že ta aktualizace toho kurikula a zakotvení předmětu speciálně pedagogické péče do něj provedeno nebylo.
I v tomhle případě budeme postupovat podobným způsobem, jako se postupuje v revizi základního vzdělávání, kde se ty předměty speciálně pedagogické péče popisují ve velké obecnosti jako nástroj podpory pro určitou skupinu žáků. Teď tady spolu hovoříme už o jisté drobnosti, která zatím v té koncepci zpracována nebyla do té míry, abychom mohli tady ten obsah úplně přesně popsat. Jestli chce Mirka nebo Petr mě ještě doplnit? Já jen pokud zase hovoříme základní škola speciální a jsou tady kolegové, kteří na těch školách učí, tak i když my jim neříkáme předměty speciálně pedagogické péče, ale vlastně v rámci kurikula tyhle ty předměty jsou zanesené, jsou to předměty, které vlastně podporují rozvoj těch jednotlivých žáků zase v kontextu jejich schopností, dovedností a školy je mají nazvaný různě, uplatňuje v rámci disponibilních hodin, anebo jsou i součástí edukace, kdy tam rozvíjíte komunikaci. Takže domnívám se, že i když je to možná, jak říká Renata, nějaká niance, ale ty předměty my tam máme. Jen nám to rezonuje teď s tím, že nastavujeme podpůrná opatření a tam ty předměty jsou jakoby přesně deklarovány. Ale souvisí to s těmi oblastmi a domnívám se, že zase, když se navýší možnosti vlastně těch disponibilních hodin, tak ty předměty speciálně pedagogické péče jsou tam zanesené a pokud si správně tedy dělám výklad legislativy, tak je to tak, že vlastně ty předměty, i když se zaváděly a dělali jsme RVPčka pro základní školu, tak tím, že byly zaneseny nově a byly tam dány to, že je učí speciální pedagog, to znamená, že byl i navýšený třeba finanční ohodnocení, tak na základní škole speciální jsme všichni speciální pedagogové, to znamená, že my to tam realizujeme v rámci tedy obsahu vzdělání a tyhle ty předměty tam přímo jako nevymezujeme. Nevím, jak se k tomu budeme v rámci toho dalšího řešení stavět, ale ty předměty my tam máme, to není pro nás nic nového. Já bych ještě potvrdila slova paní profesorky z toho legislativního pohledu a výkladového ministerstva školství. Víte, že v souvislosti právě s podpůrnými opatřeními a jejich normovanou finanční náročností bylo často ministerstvo dotazováno až kritizováno, proč neplatíme předměty speciálně pedagogické péče ve školách a třídách 16-9 jako podpůrné opatření. Naše odpověď je jednoznačná, protože jsou součástí jejich učebních plánů. Jo? A takhle to teda bude i do budoucna. Není to něco navíc, ale je to vlastně standardní součást už dlouhodobá vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Nejen prosím ve školách ve vzdělávacím oboru základní školy speciální, ale vůbec ve školách a třídách 16-9. Typicky ve školách, třídách zřízených pro děti s narušenou komunikační schopností je to nějaká řečová výchova, logopedická péče. Pro autisty jsou to alternativní augmentativní komunikace a další. U nás jsou to právě ty zmiňované terapie, bazální stimulace, pobyt ve snozelenu a další. Děkuju moc. Zatím kurikulum opravdu akorát nepropisovalo způsob, jak by to školy jednotně měly do svého ŠVP zapracovávat, ale to je věc, která nemusí ten stávající postup, pokud funguje, některak zásadně měnit. Tak jo, děkujeme. Ještě se tady objevil dotaz na rehabilitační tělesnou výchovu. Kdy vlastně dochází k nějakému rozporu, že školy nemohou zaměstnávat zdravotnického pracovníka a jak tedy mají výuku tohoto předmětu zajišťovat? Děkujeme moc. O tomhle problému velmi dobře víme, také ho vnímáme a víme, že tenhle úkol před námi při aktualizaci kurikula stojí. Nebudeme teď asi odkrývat ty možné způsoby řešení, ale jsme moc rádi, že to tady zaznělo a tenhle problém byl pomenován, protože my ho vnímáme úplně stejně. Děkujeme. A poslední je tady dotaz na za jakých podmínek bude moct žák opakovat ročník a ptají se mimo tu možnost dlouhodobé nepřítomnosti. Tak jestli tohle bude nějakým způsobem řešeno? Tahle otázka se nevztahuje přímo ke kurikulu. My ji zodpovíme, když tak mimo tenhle kulatý stůl.
teď už nemusíme věnovat prostor tady otázce, která se nevěnuje kurikulu. Děkuji. Za nás teda, Matěj, kulatý stůl diskuzní se mi zdá, blížíme ke konci a předávám slovo tobě. Máme 4.3. veřejná konzultace ke koncepci revize rámcových vzdělávacích programů pro základní školy speciální je vám dostupná. Budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu do našich formsů a za ní dopředu moc děkujeme. A já už teď jenom poděkuji našim hostům, kteří s námi strávili tuto hodinu a půl a velmi krásně komentovali ty změny a doplňovali ty jednotlivé části, které v té koncepci máme. Děkuji Petru Hanákovi, Miroslavě Bartoňové, Ivaně Blaškové, Renatě Votavové a Jemu Jiterskému. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.